Řada měst v republice řeší úbytek obyvatel. Problém se nevyhýbá ani Novému městu či Žďáru. Každé s tím bojuje po svém. V Novém městě přišli s netradiční provokativní kampaní, která vyvolala kladné i negativní reakce. Neopouštěj mě, tvé město tě potřebuje, říká Šturzova socha raněného. Exil je otrava ústy Jana Amose Komenského nebo Neupaluj odtud a socha Jana Husa. Taková hesla se objevila v srpnu na plakátovacích plochách v Novém městě na Moravě. Autorem je Krištof Benony z novoměstských kulturních zařízení. Těch plakátů je 5. Vybral jsem 5 místních soch známých. Netradiční spojení soch a hesel mělo upozornit na problém s úbytkem obyvatel v Novém městě. Na plakátech se objevila i socha pasáčka či pohřeb v Karpatech. Jsou to díla, která každý novoměšťák jako velmi dobře zná. V zásadě jsem ty sochy nechal nějakým způsobem k těm lidem promluvit o tom problému. Objevily se úsměvné reakce i ty negativní. Ozvala se řada lidí, kterým vadilo, že ta kampaň jakoby znevažuje ty sochy, že je třeba cynická. V Novém městě aktuálně žije 10 120 lidí s trvalým bydlištěm. Město tak balancuje na oficiální hranici 10 000, která výrazně ovlivňuje příjmy do městské pokladny. Ten pokles není tak dramatický, jako třeba ve Žďáře nad Sázavou nebo v dalších městech Vysočiny, ale samozřejmě stejně jako v ostatních městech k tomu poklesu dochází. Novoměstští se rozhodli s obyvateli problém řešit. Od května vycházely články v místním zpravodaji na Facebooku a na webu. Srpnovou plakátovou kampaň nahradí další, kde bude v zájmu veřejná debata. Proč třeba lidé odcházejí, co jim tady chybí a tak dále, abychom měli nějaké informace k tomu, co udělat pro to, aby se to zlepšilo. Nové město od roku 2009 přišlo o víc než 600 obyvatel, v přepočtu na peníze o víc než 28 milionů korun. Ve městě přitom žije mnohem víc lidí, trvalé bydliště ale mají hlášené jinde a proto se do celkového počtu obyvatel nezapočítávají. Stejné problémy řeší i Žďár. Žďár nemusí v tuto chvíli řešit takový problém, jaký má Nový město, kde by mu pád pod 10 000 obyvatel samozřejmě přinášel nižší daňový příjmy. V tomhle jsme na tom lépe, nicméně samozřejmě snažíme se zastavit tu křivku klesající. Pokles se sice v posledních 2 letech zastavil, nicméně lidé se stěhují do větších měst nebo vesnic v okolí. V Žďáru podle Navrátila neubývají obyvatelé, ale počet těch, kteří jsou registrováni k trvalému pobytu. Odměňujeme nově trvale přihlášené Žďáráky možností získat drobné dárky od města, jako je třeba pobyt v relaxačním centru. Hlavně se město zaměřuje na ty, kteří ve Žďáře bydlí, využívají služeb, ale nepřihlásili se k trvalému pobytu. Jsou to většinou zaměstnanci velkých podniků. Lidé se snaží ve Žďáře bydlet, přesto však trvalé bydliště si nechávají ve svých původních bydlištích, ať už jsou to vesnice v okolí, města v okolí, anebo někdy i často vzdálená města, ze kterých vlastně na ten týden pracovní dojíždí. V hledáčku mají žďárští i mladé rodiny, pro které připravují pozemky pro bytovou a rodinnou výstavbu.